Ahoj, Pavle. Ahoj. Ahoj, dobrý večer. My vám děkujeme za tohleto opravdu mimořádně vřelé přivítání. Pojďme si sednout třeba sem na naše oblíbené koženkové sofa. Kozenkové. Kozenkové. To je takové víno kozenkové. Nicméně mi tedy dovolte přivítat dnes tedy hosta, který bude plnit dvojí roli, nejenom hosta, ale také hudebníka, kterým není nikdo jiný než Jakub Koenig, neboli Kitchen. Jakube, nazdar. Zdravím. Je to evidentně hráč na banjo. Nebo příbuzný nástroj. Jakube, že ti vstupuju do nálady, co nám zahraješ? Zahrál bych vám písničku, která se jmenuje Rohlíky. Přišlo mi, že aspoň názvem tak sedí do té rozverné nálady, která, jak se zdá, tady vám trochu panuje. Ano, rozverená nálada panuje zásadně, to je skvělé spojení. My jsme pod diktátem rozvernosti. Všechno se mění, všechno mizí, takový rohlíky, jako když jsme byli malí. To už dneska nikdo neumí upíst a za pár let už si nikdo ani nevzpomene. Co to takový rohlíky vlastně byly? Všechno se mění, všechno mizí, dávno schořely lesy, dávno schořely řeky a poslední město. Nám u nohou dohasíná, jak světlo mizí. Přichází zima tma, všechno se rozpadá, všechno se pomaličku po kouskách rozpadá, na svět se snáší. Same to je bílá tma. Tak děkujeme Jakubovi, že nás vysvobodil
Od diktátu rozvernosti. Mě malinko ještě rozteskněla, já jsem pozoroval tu diskokouli, kterou jsem roztočil. Ano. A ona zaprvé, jestli si všimně, jako podezřele nahnutá, připomíná mi to zemskou osu, která je, pokud vím, také nahnutá o nějakých asi 12 stupňů oproti svislé poloze. A jak je taková černá, tak mi to připomíná, že nemáme před sebou podle mě úplně dobrou budoucnost, víš, Pavle? Já myslím, že to je hezký odrazový můstek k tomu dalšímu rozvernému večeru. Tak jo, tak je to skvělé. Mimochodem, málo kdo ví a pamatuje si ze zeměpisu, někdo se to vůbec ani nenaučil a nikdo to ani neslyšel. Jestli víš, Karle, proč je zemská osa nahnutá? Vážně nebo, ne, nebo rozverně? Ne, zcela vážně, ale... Zcela vážně. No tak, v podstatě nám tady chybí asi... takové poučné okénko vlastně v tom pořadu. Říkal jsem si, že vždycky tady je málo poučení. Jako postrádám tu vážnou odpověď, tu znalost postrádám. Jo, tu znalost postrádáš. Takže asi protože někdo nahnul, nebo to je no, asi hloupá odpověď? Ne, já to dobrá odpověď, je to dobrá odpověď, ale já jako nekončím samozřejmě v samopalu od dotazů a sice přichází druhý projekt, a sice nahnulý kdo. No tak necháme si to potom do další části večera, protože já věřím, že tady opravdu tady sílí napětí po zjištění té skutečné odpovědi tady na tuhle tu otázku. Já o tom budu mezi tím přemýšlet během celého pořadu. No, tak výborně. Tak přemýšlejte společně s Karlem, určitě odpověď vám slibuji. Abychom ovšem tady nebyli dlouho sami, protože tady samozřejmě hrozí, že se dozvím i to, co nechci, tak mi dovolte pozvat prvního hosta dnešního večera, kterou je herečka, ale také vynikající kuchařka Anna Kameníková. Ahoj. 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 Tak prosím tě, sedni si. Ty jsi začala s herectvím na střední škole, protože jsi se přihlásila na konzervatoř. Mm-hmm. Pak už jsi ovšem nepokračovala na DAMU. To znamená, že ty jsi se na té konzervatoři naučila všechno. Mm-hmm. Co to je teda? Co se na té konzervatoři tak jako pro to herectví dá tak nejvíc získat? Asi se člověk může naučit, jak se nějak nestydět. Mm-hmm. A to je tak nějak asi možná všechno. Což je pro herectví důležité? To je podle mě nejdůležitější. Karle, jak to vnímáš ty v Příbramském divadle v Příbrami? Tam se častokrát občas diváci stydívají. To ale je jejich problém, ne můj. Já jsem se styděním teda nikdy žádný problém neměl. Teda jo. Já jsem... Taky jsi šel přímo na jamu? Ano, rovnou ze základky. Rovnou ze základky. Ty jsi neuvažovala potom o dalším pokračování na vysokou školu hereckého typu? Ne, vůbec ne. A proč? Už jsem nějak neměla náladu... Na co? Na podobné věci v jiných barvách. Čili v jaký barevné škále se pohybujeme? Je to spíš veselá škála nebo spíš taková šedivá? Já obecně nemám vlastně na žádnou školu, kterou jsem navštívila, úplně pozitivní vzpomínky. Takže, z jakého důvodu? Nikdy jsem se necítila komfortně jako student zkrátka. A asi jsem se ani nikdy nezamyslela nad tím, proč. Prostě mi to nějak nevyhovuje chodit do školy. Mm-hmm. A čistě jenom jako z technického důvodu, že prostě se tam musí docházet pravidelně, člověk si musí chystat něco, co se třeba zadá, nebo z jakých důvodů? Ta pravidelnost mi asi nevadí. Možná mi vadí být pořád se stejnýma lidma. Mm-hmm. A asi mi i vadí možná... Někteří pedagogové byli skvělí na všech těch školách, ale ty, co nebyli skvělí, zasahovali do srdce až moc. Na těch školách samozřejmě můžou vznikat určitým způsobem trošku nekomfortní situace. Tak by mě zajímalo, jestli na konzervatoři se s nějakýma takovýma setkala. Než jenom prostě to, že třeba prostě tam byli otravní spolužáci, se kterýma se nedalo mluvit. Jakože nepříjemný situace, které ohrožovaly mé feministické já. Například. Který je silný a stále silnější. Jistě, ano, tvou vnitřní ženu. No. Asi mě konkrétně ne, ale viděla jsem na nějakých spolužičkách, že jim třeba některé věci byly hodně nekomfortní, tak to mě pak bylo nekomfortní, že jim to bylo nekomfortní. Mm-hmm. Ale, takže to byl takový jako vypučený nekomfort. No, jo. No dobře, a jakým způsobem teda se s tím dá pracovat, s tímhletím nekomfortem? Například, že se to někde nějak nahlásí, nebo že se to nějak řeší, nebo se odchází z takové školy? Těžký. Hlavně, když je člověk v té pubertě, tak je složitý o těchto věcech mluvit s kýmkoliv, i s kamarádama. Nebo s kamarádkou. No, to právě taky. Takže vlastně v tuhle tu chvíli asi by bylo dobré o tom mluvit, i když je to těžký a asi to ideálně nahlásit. Mm-hmm. Že jo.
Například. Ale to někdy prostě nejde. Mm. Z jakého důvodu? No, protože si člověk dostatečně nevěří, aby si za sebou stál. Mm-hmm. Aby řekl, co mu je nepříjemný, protože si přijde, že jenom simuluje, nebo že není dostatečně silný. Máš sourozence? Mám. Děkuju. Jak spolu vycházíte? Jo, já mám vlastního brášku menšího, s tím vychází perfektně. Malý, takový, on je teda obrovský, ale je mladší. Aha, takže takový menší, jenom vlastně obrazně. Ano. Vlastně ani obrazně to nefunguje, protože obrazně vlastně největší. Je veliký. Mm-hmm. Pak mám nevlastní ségru, to je vlastně stejně stará jak brácha, ale má jinou maminku. Mm-hmm. Ta teď bude mít dítě, mm-hmm. takže to je úplně hustý. Proč je mladší? Jo, je mladší a ano. Proto to je hustý. Ale je to hustý, protože moje ségra bude mít dítě, tak i kdyby byla starší. A je vdaná? To hustý, ne. No tak nevadí, ty jsi zase vdaná, to znamená, jo. Že tady se to vyrovnává nějakým je to, způsobem trošku. Já jsem se někde dočetl, já tady mám takový papírek tvých citátů z tvých různých rozhovorů, že tady, když už jsme se dostali k tomu manželství tvýmu, takže tady otázka byla, v čem je jiný, a odpověď tvá byla, opravdu mě chápe i v mém nejhorším rozpoložení. Tak jaký je to nejhorší rozpoložení? Jak to vypadá? Tak ono asi není jenom jedno a takhle, já si myslím, že úplně každý člověk na světě je kretén. To je hezký východisko. Jako takhle, týká se to jakoby i nás tří tady. Úplně všech lidí na světě. Úplně všech lidí, no, tak to je zajímavý. No, tak... Abyste věděli, jo? Dobře. Ano. A tak je důležitý najít někoho, jehož kreténismus s tím vaším tak jako je kompatibilní. No dobře, ale tím jsme se nedostali k odpovědi na otázku, jaký jsou tví nejhorší rozpoložení. Tak jsem velmi přecitlivěla a snadno mě věci vyvedou z míry. Mm-hmm. Jak se to projevuje, takže pak, vyvedení z míry? S matkem, pláčem a hysterií nespravedlivých výkřiků. Co je to za masochistu teda, že takhle, když na něj nespravedlivě vykřikuješ, takže že tě chápe. Jo. No tak to je právě to, co si na něm cením, že víš, že to není to, co mě ne vystihuje, ale to nejsem zkrátka já, to je jenom ta blbá část, ale pak jsou na mě ty jiný důležitější bezvadný věci. Aničku, jak ty medituješ? Protože ono samozřejmě, člověk se musí odosobnit někdy z toho hraní, když si představím ty vypjaté scény z Boženy Němcové, tak jak pak proběhlo vlastně to očištění, tak vlastně to setřesení té role? Hodně jsem plakala a pak jsem tak nějak pomalu ale jistě zapomněla. Co byl ten problém vlastně, jako ten osud té Boženy Němcové, který vlastně tebou vlastně protekl jako takovým ohřívačem vody? Ne, asi ta zodpovědnost v té velikosti té role a vlastně, že já do všeho jdu tak jako hodně po hlavě a taky ta moje přecitlivost právě do toho ještě se tak zamíchá a pak prostě najednou jako je to prostě too much, no, tak se s tím musí na chvilku zase úplně přestat a úplně se to musí hodit do koše. Mm-hmm. Že neumím tak jako úplně zdravě. Tu basket. Když je to too much, to musí samozřejmě okamžitě tu basket. Ty nejseš ovšem rostlá jako úplně správný basketbalový hráč. Pomlčka hráčka, tak jak to teda hážeš do toho koše, takhle, když se toho chceš zbavit? Zatím jsem úplně nenašla asi ty správné ingredience, proto vlastně potom je to too much. No, já si myslím, že ideálně časem bych se měla dostat do toho, že bych to tolik... To bude tak jako too middle. Jo, too middle ideál. Too middle is the ideal. Is my ideal, yes. Is your ideal, yes. Let's hope. Jo, no já vidím, že máme vlastně podobně skvělou angličtinu. Málo kdy se setkám s někým, kde na mém levelu. To je nula mínus, podle mě. Ty máš, Karle, jaký level? My jsme to teďka posuzovali, jsme dělali si takový testy, že jo, doma. Vyšly nám dvě čárky.
Na covid samozřejmě. Karle, vydrž. No. Ty se chystáš na mateřství, když už jsme to otevřeli. Tak nějak v budoucnu, Zatím ne. Ani v budoucnu. Tak to já nevidím do budoucna. Zatím... Ne, no tak nikdo nemá křišťálovou Karlu. No. Karli. Karli. Křišťálovou Karli. Nechystám. Zatím ne. Nevidím to tam. Je tady teda něco, co tě tady v téhletý době stresuje? Když tohle tě nestresuje? V době, nebo jako v mým jako životě, nebo celkově jako v naší době? V životě, v téhle době tvýho života. Tak jako hledání toho balancu samozřejmě. Ale čeho, jakoby? Toho životního balancu. Uh-huh. To jako znamená těžký. Jako spíš program, nebo životní smysl, nebo? Smysl, já asi nevěřím úplně ve smyslu. Života. Uh-huh. Ale tak nějak jako hledám ty ideální koníčky, jak naplnit ty dny a hledat ty různý vyvažovače k tomu herectví, abych se právě pak jako nehroutila po každým jako zodpovědným těm větším jako úkolu. No a co to teda, co tomu pomáhá? Tak vaření? Vaření pomáhá. Vaření pomáhá, moc. To je dobrý koníček. Co dál? Moc. Zrovna pomáhá angličtina hodně. No, to jsme viděli, to má fantastický, to má fantastický výsledky. Ne, v tom, ale rozhodně v tom pokračuji. Ne. Vůbec nedokážu představit, jako kdyby se jako třeba nějak, nedej bože, zlepšila ta úroveň té angličtiny. Jakou euforii by to přinášelo? No, to jo. Zase opatrně. Jo. Opatrně, zase, aby to nebylo too much. Dobře. Čili, tak to máme vaření, angličtina. Co třeba nějaký pohyb, sport? Jo, hodně, já se hýbu se každý den. Jo? Já taky vždycky ráno. Ráno stanu a večer si lehnu. Co jsou takový tvé oblíbený sporty? Já moc sporty ne, ale jogu a posilování. Já jsem nikdy jakoby neskusila závodit v ničem. Vůbec ničem? A asi ani jako nechci. Mm-hmm. Tak já si myslím, že bychom si tady mohli klidně zazávodit v nějaké disciplíně. Sportu? Tak jako třeba bychom mohli zjistit tady, když jsi říkala, že se věnuješ tý angličtině, jo, tak já řeknu jedno slovo v češtině, a kdo z vás řekne to stejné slovo v angličtině dřív, ten vyhraje. Tak jo. Jste připraveni? Tak, ruce na kolena. To je nějak důležité, jo? Nebo? To je důležitý, protože předtím, než se to slovo řekne, se musí udělat nahol a říct to slovo. Ježišmarja. No? I s tím prstem. Říct to slovo, tak. Takže jste připraveni? Jo. Takže, pozor, první slovo... Slunce. Sun. Tak musíme si to říct jinak. Ne, pozor. Sun. Jo, takhle, až s tím ledním plásnutím. Teď to bylo nerozhodně, takže jdeme dál. Připravte se, teď to bude fakt těžký. Opravdu těžký. A to je kopaná. Soccer. Football. Neudělala si tohle, mohl bych tě vyloučit, žlutá karta. Ale soccer, jo? A ty jsi říkal? Football. Tak tady je rozdíl, ty se učíš americkou angličtinu, ty britskou. To znamená, že to je stejný, jako kdyby závodil prostě dráhový cyklista s horským cyklistou a to se ruší, bohužel. Nedá se nic dělat. Já vám gratuluju, oba jste vítězi. Přichází Kuba Koenig s druhou písničkou alias Kitchen. Děkujeme Aničce za to, že to tak zvládla. Děkujeme. Děkuji. Něco se v tobě mění, navrch to ještě není znát. Něco se hnulo v hlubinách, možná je to rozhodnutí a možná jenom listopad, bejt znova zamilovaný, to je tak hezký.
Všechny ty nefalšované chutě a vůně a dotyky, bejt znova zamilovaný, to je tak hezký. Zamilovaný, to je tak hezký. The Kitchen. Jakube, pojď si prosím k nám sednout. Je to zvláštní. Ahoj. Já jsem vždycky tak nějak si myslel, že písnička nutně má obsahovat melodii a rytmus. Ty jsi evidentně šel vlastně za tuhletu banální vlastně za tohle kliše. Kde je hranice vlastně tohoto prostoru bez rytmu a melodie? Právě, že nikde už. Ve chvíli, kdy tohle to zrušíš, tak už pak ta hranice není vůbec nikde. Už je a je počíná. Cesta zpátky? No tak to vlastně vzhledem k tomu, že vlastně pořád jsme teď a tady zároveň neustále a ta hudba, která nás nekotví tím rytmem ani tou melodií. Já neříkám, že mi tam chyběly tihle dva. Zpřítomňuje, takže prostě nepotřebujeme hledat cestu zpátky, protože jsme stále zde. OK. Já s tebou souhlasím, já jsem pořád tady, Karel, taky Anička, taky diváci, taky ty jsi dohrál, my jsme to slyšeli, nanesl si tam mimořádně zajímavé téma v té písni. No tak jak se s tím dá pracovat, když se člověk zamiluje a doma má ženu a děti? No, tak já bych řekl, že to je jako jedno z nej... plodnějších témat. Já myslím období. To určitě taky, ale zároveň zdrojů třeba literatury nebo filmu, že těch zápletek, kdybychom neměli tohohle základního nekomfortního stavu, tak bychom moc neměli těch zápletek. Čili je to taková, vlastně si se trošku tomu vyhnul, že je to taková běžná věc, netrpíš tím pouze ty, ale jako vlastně celá řada tedy autorů, kteří vlastně dávají průchod tomu pocitu a vzniká celá řada vynikajících světových děl. Nicméně, jak jsi se s tím vypořádal ty? Já jsem měl do určitý míry štěstí, že když se mi to stalo... Protože tak, nejsi sám, kdo tady v sále třeba tohle to řeší. Tak v tom vlastně nikdy nehrály roli ty děti, takže to bylo takový mnohem snazší se v tu chvíli rozhodovat sám za sebe, jestli v tom vztahu třeba teda zůstávat nebo naopak vyrazit se tím zamilováním. A že jsem zkusil během toho svého života vlastně v obě dvě možnosti, že několikrát jsem v tom vztahu jakoby zůstal a zachoval se, dejme tomu, rozumně nebo třeba soucitně, nebo nějak prostě, jak to v té situaci... Dá se říct taky konzervativně. Nebo konzervativně. A tak taky několikrát v životě jsem se rozhodl teda následovat to hnutí toho srdce a... Takže jsi reagoval dynamicky. Ano, přesně tak. A vlastně všechny ty zkušenosti byly takový velmi podnětný. Podnětný? Jo. I když to většinou teda, jako není to vůbec ideální stav a doufal jsem, že se mu třeba vyhnu. Když jsem byl malej, tak jsem doufal, že se do takové situace nebudu dostávat, protože přece tak, když se člověk může rozhodnout, jestli se zamiluje nebo nezamiluje, tak není co řešit. Tak se rozhodne, že se nezamiluje, tím je to vyřešený. Ale srdéčku neporučíš. Je to tak. A to jsem ještě v těch 16 netušil. Myslel jsem si, že to jen tak mácha a tyhle ty romantici, tak... omlouvají svoji neukočírovatelnou potenci. Má to někdy konec? Jakože už to potom nepřijde, že už člověk se zafixuje s jedním partnerem a už, už dále se nezamilovává? Já bych řekl, že jo, samozřejmě, že to má konec, ale že to většinou souvisí s tím, jaký vztah máme k sobě, protože dokud nemáme ten vztah k sobě vyřešený, tak budeme hledat vlastně tu oporu někde jinde a pořád si nebudeme moc najít partnera, ale pořád budeme hledat nějakou substituci nebo tak. Tak když se tak o sebe budeme pěkně starat, tak třeba jednou, anebo možná je to právě tenhle ten vztah, který, na který můžeme pracovat a rozvíjet ho, takže je ten pravý. Jakube, ty jsi, a to mě překvapilo, zhruba v 90. letech v České Lípě, odkud pravděpodobně pocházíš, založil kapelu Obří broskev.
Je to přesně tak. Jak vás to napadlo? No. Protože, co si budeme povídat, broskev sama o sobě moc velká není. Jo, jo, jo. Napadlo to nás při přihledání názvu, protože jsme jo, měli... Jo, to je jasný. Jasný. Tak to jsem se špatně zeptal, opravdu. Měli jsme už jeden a ten se nám nelíbil a chtěli jsme najít něco, co bude skvělý. Prosím tě, a co to bylo, že obří broskev byla lepší? Hele, když to dneska řeknu, tak už ta perspektiva nebude vypadat tak lichotivě pro ten název obří broskev, tak já bych to nechal zahalený tajemství. Aha, ale aha. Ale já jsem viděl takový film, který se jmenoval Jakub a obří broskev, podle takové pohádky od Roalda Dahla, což je takový angloamerický autor, angličan to asi Anglosas, bude. Anglosas, můžeme říct, neuděláme chybu. A v těch jeho knížkách, které jsou i pro dospělí a částečně... I pro děti napsal hodně pohádek, třeba Karlík a továrna na čokoládu. Mm-hmm. Tak kromě toho... Rozumím, vím, jak by se jmenovala vaše kapela, kdyby si se jmenoval Karel, to je jasné. Tomu už tady jsem naskočil na tu logiku výběru, no nicméně, přesto. Ano, mně to přišlo moc hezký, ta kombinace toho Jakuba a obří broskve a celý té pohádky, která je velmi pochmurná a zároveň taková obrazotvorná. Ten Roald Dahl většinou píše trochu pochmurně, většinou na začátku těm hlavním hrdinům nějak zemřou nebo ztratějí se rodiče, aby mohli ty děti zažívat dobrodružství opravdu zajímavý. I v tom Karlíkovi, že jo, ty rodiče jsou chudí a moc tam vlastně v tom ději nemůžou vystupovat, protože... Nemohli dovolit koupit továrnu na čokoládu. To je jasný. Musím říct, že já mám podobný rodiče jako Karlík. Já. Tak taky mi žádnou továrnu nekoupili. Taky jsem zažil krušný dětství, ale nějak jsem se z toho vyhrabal. Ty jsi tedy založil tuhletu kapelu Obří broskev, víme tedy proč. A to byl vlastně takový předvoj dalšího projektu, který se jmenuje Zvíře jménem Podzim. To je taky dost taková pochmurná kapela. Tak kde to tak balancuješ? Tady jako, aby těch chmur nebylo moc na jedné straně, tak čím to tak vyvažuješ? Jako, tak někde si tak jako vtipkuješ sám? Jo, jo, já jsem vlastně docela veselý člověk a taky hodně maluju. A to se, tak ty obrazy jsou takový pozitivní. Mm-hmm. Tak bych řekl, že tím. A myslím, že obecně, že mi hudba pomáhá tak jako balancovat, že díky tomu můžu být takový veselý člověk a hodně si užívat vychovávání našich dvou dcer a rodinný život a tak. Že když jsem byl mladší, měl jsem tendenci tíhnout k různým chmurám, ale tím, že díky té hudbě se mi je dařilo jednu za druhou tak jako zpracovat, tak... Poslat je do písní? Možná, spíš tak jako... je naředit do takového homeopatického množství a v těch písních tak jako odlejvat po každém... Kanalizovat. To je slovo. No, i když pozor, častokrát, tady bych si nebyl úplně jistý, že to je Karle přesná metafora, protože pohybujeme se samozřejmě v metafoře, protože když to kanalizuješ, tak to ztrácíš navždy. Pokud tedy někde na druhém konci té kanalizace to nelahvuješ a dál to tedy nějakým způsobem neposíláš třeba do obchodů a tak dál. Když to tady, ta kanalizace zůstává vlastně zachycená kdykoliv vlastně k použití dalšímu. Zajímá mě, jsou tady nějaký písničky, které už si opravdu definitivně zkanalizoval? Jo, to asi, to bych řekl, že asi ano, ale zároveň, když dostatečně povodstoupíš, tak uvidíš, že ta jako kanalizace, že třeba vzhledem k uzavřeným ekosystému naší planety, tak se nám to všechno vrací pořád. Takže... Hraješ tady zároveň s Aničkou v divadelním představení Divadla letí, nepravděpodobně jako hudebník. A trochu jako herec. Určitě se přijďte podívat na to představení. Je skvělý. Jakože takhle. Víc prozrazovat nebudeme, musíte si to najít. Jako. Přesně. A je jenom doplňující otázka, jako je skvělý a jakože fakt. Jo. Má nádhernou scénu. Bylo nominovaný asi 4x na ceny divadelní kritiky. To není možný. Nedostal nic. To jako 4 roky po sobě? Ne, 4x najednou za scénografii, hudbu a původní hru, že? To bylo. Jo. A ještě něco. Mm-hmm. Dostal to pak všechno nějaký jeden herec, takový vysoký. Úplně všechny ty ceny dostal. Dianiška. Jo, Dianiška. No, nevím moc, jak se jmenuje. Dianiška. Jo. To je jméno. Takový vysoký, usměvavý, hodně šarmantní typ. No, to tě nám musou nasrat.
Co? Ty tam s takovýma depresema jdeš na tady a on usměvavý a ještě to všechno vyhraje. A on ty své srandičky. A on ty své srandy, jo. Slyšeli jste to jeho zátopka, kdy to je a teď tragédie. On má taky, zase má tu hloubku ve očích, ne, když se podíváš na něj. Musím se někdy podívat Dianiškovi do hloubky s touhle perspektivou, jako hloubku jsem v nich nehledal nikdy. No, ale... Ale on je hodně vyšší, takže ono to nebyl běh. Hledat hloubku nahoře, to je přesně, to už je jako... To už je jako... To krle, no to nebo jako text od Krištofa. Jak od Krajča, přesně tak. Hledy hloubku víš, ale... Moc dobře to víš. Pokaždé, když sníš. No, ono tady to předivo a samozřejmě dovolte mi ten výraz předivo je něco, co se už dneska málo používá. Dnešního dílu je mimořádné, mimo jiné, protože vy dva se tedy setkáváte na stejné scéně. Ale je to taky proto, protože ty jsi vášnivou kuchařkou a tvůj pseudonym je Kitchen, což je opravdu, vidíte, tady to předivo se začíná opravdu, jako my z toho upleteme celý svetr tady těhle těch náhod. Ale... Pullover tohoto pořadu. Který už pomalu doplétáme, jo, pozor. Takže v tomhletom ohledu by mě zajímalo, proč jsi si ty vlastně vůbec tuhletu, tento pseudonym zvolil a proč jsi jako Kitchen vystupoval taky v té závodnické maskce? To byla vlastně taková souhra náhod. My jsme bydleli v takovým maličkatým bytě ve Strašnicích a já jsem onemocnil se štítnou žlázou, což propuklo tak intenzivně, že jsem musel být asi 2 nebo 3 měsíce doma a nechodil jsem do práce, pracoval jsem z domova a měl jsem docela dost volného času. A první část jsem akorát ležel v posteli a tak jsem jako odpočíval, nabíral síly a tu druhou jsem se už vypravoval do kuchyně, což byla ta druhá místnost našeho bytu, abych dělal něco užitečného nebo i neužitečného a zjistil jsem, že na počítači, který jsem dostal v práci, dokážu smyčkovat v takovým jednoduchým programu a vytvářet si takový jako hudební koláže, z kterých postupně vyrostly takové písničky a najednou jsem zjistil, že asi během 14 dnů jsem dal dohromady třeba 12-13 takových písniček, ke kterým vznikaly tak spontánně i texty a tak. A bylo to celý jsem to dělal v té kuchyni. Když jsem přemýšlel, jak bych to sám pro sebe pojmenoval, tak jsem použil ten název Kitchen, protože jsem zjistil, že kapela Kitchen s jedním T už v Čechách existuje, tak jsem tam přidal ještě druhý T, aby se to tak jako odlišovalo. A vlastně jsem tu desku vystavil na internet s tím, že jsem měl trochu v plánu, protože jsem si to doma nemocnej dělal jakoby na tajněčku, takže nikdo nevěděl, že prostě kromě té kapely Obří broskev, která se v té době rozpadala, dělám ještě na něčem jiným. A když jsem tu nahrávku vystavil na internet a poslal jsem ji pár hudebním novinářům, pak jeden z nich si to poslechl, napsal na moc hezkou recenzi a jak to bylo zadarmo na internetu, tak se to rozšířilo a velmi rychle jsem začal dostávat nabídky na hraní. Ale protože jsem pořád chtěl tu desku věnovat svým blízkým jako dárek k Vánocům, tak jsem nechtěl prozradit, že ten člověk, co začíná teď vystupovat živě, jsem vlastně já. A tak jsem... Jsi vždycky tak jako zmizel. Já jsem tam pořád, pokračuji. Já taky, naprosto. Tak jsem si nechal ušít masku a na první koncerty jsem přišel v masce a o chlapíkovi, který hraje v masce koncerty a natočil si desku doma na počítač v kuchyni, tak se začalo vlastně mluvit díky kombinaci těchto vizuálních věcí a ta maska už mi v tom projektu Kitchen zůstala i na další 4 desky. No to je krásný vlastně takový průřez vlastně tady vznikem genezí celého tohoto projektu, který potom vyvrcholil vlastně tím, že si oslovil celou řadu hudebníků do zmíněného projektu Zvíře jménem Podzim. Jaký je to Zvíře jménem Podzim? Co to je za zvíře v tvých představách? Takový úplně obrovský, jako když stojíš někde na kopci a koukáš do krajiny na ty stromy, které jsou zabarvené tím podzimem a když tak převostřuješ postupně, tak bys ho mohl třeba zahlídnout v nějakých kopcích nebo v těch tvarech skal naproti přes řeku a tak. Mm-hmm. Tak je takový hodně přírodní zvíře, který někdy vidíš. Je spíš takovýho hrochoidního charakteru? Jo. A
je jako nebezpečný spíš, nebo jako je nebo je chvátivý? Může být nebezpečný, tak jak je jako nebezpečný podzim, že je sice jako krásný, ale nabízí nějaký prostor právě pro tu melancholii, protože člověka zaskočí to ubejvání denního světla a tak. A mě právě, který podzim mám velmi rád, tak před mnoha lety si pár podzimů po sobě tak jako podalo a měl jsem nějaký jakože trudný dny a týdny a měsíce. Trudomyslnost, málo citronu. Jo, jo. A přišlo mi, že pro lidi, kteří mají takhle málo citronu a slunečního světla, jako jsem měl v té době já, vlastně neexistuje žádná pořádná hudba, protože jako všichni kapely jsou takový rozjásaný a veselý. A tak, protože užívají citron. No jo, jo, když je člověk smutný, tak si nemá co pustit. Takže jsem vymyslel takovou velkou kapelu, která bude mít takový zpěvný písničky, který si člověk bude moct pustit, když je mu smutno. Karle, já tady mám na tebe otázku a sice, jestli už jsi to rozmyslel, jak to bylo s tou zemskou osou. Mě to tady připomnělo to, jak se zkracuje na podzim ty dny. Mm-hmm. No podle mě to je to o tom, že to zvíře jménem podzim je vždycky na té jedné straně a proto jako vlastně vyvažuje tu kouli jako, a proto je to tak jako našišato. A ten podzim samozřejmě po té planetě putuje, není pořád na jednom místě v průběhu roku. A je to právě proto, že to zvíře se taky jako vlastně jako migruje, podobně jako ptactvo. Jako třeba vlašťovky. Migruje dokola, no. A proto se vlastně ta země vlastně otáčí taky. Ono jak jde, tak vlastně těma nohama otáčí tu zemi. Jako ten medvěd v tom cirkuse no, na tom válci. Pořád. Rozumím. My se v tomhletom momentě spolu loučíme. Máme tady už mnohonásobně překročený časový limit tohoto pořadu, to znamená, že nás to nemusí mrzet. Nicméně je tady ještě jedna možnost a je tady taková prosba, že by takovou pěknou tečkou byla písnička, kterou by zaspíval The Kitchen. Až to tady všechno bude hořet, chtěl bych hořet vedle tebe, zůstanou po nás jen dva stíny. Vypálený do kamene. Zůstanou po nás jen dva stíny. Jediný, co zbude z naší lásky, a pak je deště smíjí. Vyblednou, jak je lita od pomlásky, tak zkus bejt aspoň na chvilku šťastná. A je mi jasný, že tě nemůžu nutit, buď celá skoprněla z tý krásy kolem k nedodechnutí. Dneska je krásný den. Dneska je krásný.
krásnej, dneska je krásnej den. Dneska je krásnej. Dneska je krásný den, úplně novej, ještě neobjevej.